Ding wäre. Also es kann glaube ich dann Maust und dann das, wenn es nicht so schön ist. Ah, jetzt habe ich so das Kutschel. Nein, ich habe noch. Ah, ich habe noch. Ai ai. Ich glaube, ich stoppe es hier noch. Ne, už jsem tady dobrý, já už to mám. Jsem to trošku později, ale tak to nemám. Já asi. Ne, dobrý, já už to mám. Mám to zabit. Tak se stavíme. Už je tady, už je na středu. Já mě hned od chvíli vnestuje nějaká jedna. Dveře budou. Cehbil se. Dveře. Ne, ty jsou moje. Ne, ty seděl tady hnedka nahoře, vedle mě. Nehodina. To se ještě podaří koupit. Cipnula. Dveře. Nahoře máš, jdeme. Ne, já jsem tam šel později, tak to asi jdeme ho zmát, to no. Já jsem si nademageovat co nejvíc. Ještě to bude chvilku, nebo do hajku? Škoda. Ale pěkný. Tak, tady. My máme hady na houby osmičky. Jedna na začátku osmička, jsou tady hned. Vedle sebe, veris ke mně. Nevím, jestli to tam mám něco taky. A napravo, napravo, kde mě, veris napravo, na druhou, na druhou. Jo. A já vidím, já půjdu na svých později. Dobrý. Odhodila, takže nevím, jak se to tady uznalo, neuznalo, tyjo. Mám do pomoci. Jo, mrtvýho. Ke mně Carlos, ke Kudrovi, jestli můžeš. Já do pomoci tobě, Veris, jo? Já jdu k tobě, když jsem vedle. Máš to, Veris, pojď. Veris, se mnou je Seven Knight. OK. Všichni máme? Kudr ještě, Kudr ještě. Na střed, na střed. Okay. Na ulti neprostím teď, jo, ať máme pak šanci stopovat nějak. Já jsem si doma zabijen, jo. Zařvala svině. No já s tebou čistím. Já. Říkám, já jsem tam čistil ty záda a byl potřeba ještě vyčistit to, ten třetí symbol od toho štítaře.
jako... Tady jste to? Jo. Middle attention a černou pro toto načítování. Aha. Vyjebat. Dobrý. Teďka bude jebat tady to všecko od toho. Můžete se radši. Můžu, můžu. Můžem. Můžu. Jdem. Pryč. Můžu. Potřebujeme vyměnit. Karla z Juniora. Můžu. Jdem. Pojďte, pojďte, pojďte. Jdeme s vámi, jdeme. Jsem mrtvý, ale. Dobrý, chladnu. Jsem přebíjel zrovna. Sorry. Then, what?
Přeruš. Perfekt, mám 12 tisíců přestanej. Potřebuji, zav to u mě, Berit, nebo někdo, dobrý. Dobrý. A hlavně ten kamen na přerušení, jak je zapomněl. Dobrý. A jsem to nestěl použít, ne? Ještě to nikdy nebylo. Teď jsem to pochytil do toho bloku. Dává, poslední dává většinou vždycky, jak se štartuje. Takže. Nebem, máš tam nahoře Riven, prosím tě. Jo, tam musím zemřít. Dobrý. Já tady jednu mám taky. Jím, to dobrý, ty. Tak, jdeme ho. Dobře, pro tebe jdeme. A vemeš tady tu kouli, co je tady hnedka. A tu před to, před Morgashem. Hnedka jdu ven. Já jdu to celé nahoře. A před Morgashem se spavne. Máš to ještě nahoře. Jo, tak až to zabijou, tak tady před Morgashem se spavne, tu vemeš. Dobrý, je mrtvej, je mrtvej. Spavnu, jedeme. Jdu připravený, ostatní za Morgashe. Dobré, mám ho. Tak je Ingrid tady. Najdem. To proč to točí, vole? Tak, ale... To se to akurát i točí. To je ty zase přebíjí, jak je natočený. Ale je to špatně. A on je natočený, nebo máme ho tady. No ale špatně. Já jsem to skoro žádnou dynuč nedal, jak jsem musím otáčel a přebíjel se. On byl fotačně jako kocečka totálně. Dobrý. Já myslím, že mi ho Morgash utrhnul, ty vole, taky. Ej, tak jo, tak jdem na to, ať se nezdržujeme, všichni ví, co tady se má dělat a... Tak. Ne, papír potřebuji. Potřebuješ. Vrát, kusí na levo. Mám já napravo, pták letící doleva s chydlama dolů. Mám já na levo, ryba zatočená, jedna. Mám já na levo. Takže jediný, já jsem Antumbra. Ano, my jsme dvě penombry. Tak, zatím se držte furt venku. Budu připomínat. A začíná se na lesíku. Tak už budu mít. Zabij to. Kam běžím?
ke mně na sloupy, teda na skály. No, na sloupy. Bacha na Nighty. A jsem Penambra, takže jdu k sobě. Hotovo. Ok, tak já jdu. Do prdela nemám ne. Dobrý, mám to. Mám Anton Brode, že budu k sobě pak, jo? Takhle si z toho tady k sobě. Jdeme, jak to tam máme s Snipem. Very sportu se mi najde. On začal najde. Very sportu. Budu si zakrakal. Je mrtvej. Mám Carlos. Já se koukám, jak skoro dělám profi, jo. Dojde se tam dolů a traktor kanonem se ten týpek odhodí sem do té místnosti, že se to musí odběhávat. Normálně se uděláš za Rivena a Rivena traktor kanonem napálí od zádu až dopředu sem do místnosti. A nemusíš nikam běhat. Dělej mi znovu snad. No já ho sundám ulti, no jestli. 6-6 já mu dám ulti. Dobrý, tak jo, máme. Jdem šlapat. Šlapem. A udatně. Hrdě. Ryby dvě točí se dokola. Mám já nalevo. Nekonečno. Mám já nalevo. Drak plovající oheň doprava. To nemám. Karlos, to máš. Já mám rybu v kapradí a hada dolů. Teda jo, dolů, kurva do píči, sorry. Napravo. Já dobrý. Ty jsi jediný Antumbra, to je jedno, jakmile se byly Penumbry, tak to je jasný, vždycky jsou dvě Penumbry. A začíná se u mě. Já mám S2 ulti, no, jenom ho dorazí, nebo děláš takhle na mě. Kouder jde na mojí. Dobré, dole. Nevidím ho vůbec. Ani, ani. Napravo, je mrtvej. Máme to. Ale... Oh, ghostíka jsem musel. Hermička, tak 600 pade aj na Hunterovi. Jezu. Celé. Udry. Jdeme, už má určitě přehodíno. Že to odpálí někam do říče. Bacha na tu levou stranu, budu tam později. Vidím tam granát. Měl bych vědět, že to nám vypůjde. A je tady. A pojď flusa, ruka, fluše, fluše, má tam ty ohně, tak fluše. Levá jedna, pravá pět. Je ta svině, Rivena. Dobrá nahoře bude. Tak bude. Mám jich. Nekonečno, nekonečno. Úplně u tebe napravo. Zezadu couvni, doprava a tam. A zhodněte mě. Očekejte. No tady, tady stát bouty, stát na skrýve, tak jo. Nemáme.
odplývat. Já to jdu vyčistit, jo, veď si, to je zrovna na to. Ale to bylo moc brzo. On explodoval vedle mě. To nevím. To si zabijem ještě jednoho pak. Já jsem měl, že on explodoval, kde mám ty hammer na co. Nevadí, asi. Nevadí, to se doseká. Levá tři a pět. Takže levá tři, levá tři, levá pět, jo? Mhm. Beru, beru, beru. Já levou pět, beru, beru. Jo. Dobrý. Jsem zmizel, teda poslední vteřiny. Mhm. Já se zabiju snad. Dobrý. Pát na placku. Sokol letí sem hlav dolů. Pravý schody dole. Jdem nahoru, středem. To je ono, to je ono. Naprostředek. Jdem středem. Naprostředek všichni tady. Dobrý, už se vejde. No, se teďka se zdrželi tím, že tady ven byla moc brzo mrtvá. Bacha na Ogry. To byl Ogry. Tak, co pak to dělá? A, už se zde. Kapadla, levý. Dobej tím levý. Jo. Skok. Tak. Levá 4, levá 3. Beru levou 4, Carlos. Ty levou 3. Mám trojku. Beru si to, zapamatuj si prosím po moje, jo. Tak mi těžký. Beď tím levý chapadlo. OK. Skok. Skok. Tak, levá jedna, pravá jedna. Tak to je dobrý, to je lehký na zapamatování. Máš pravou Veris, jo? Jo. Zase chapadla. Dej tím levý. Já tě zabiju toho Ogra. Já tě zabiju. A skok. Skok. Už vy máte pravá 2, pravá 4. Já beru pravou 4. Ty bereš pravou 2, jdeme. Pravou 2. Jako nejdřív rozsekat hubu, ale. Oči. Dobrý. Dobrý. Tak mě posunu do konce. Na místa. Rychle na svý místa. Esli k nám, druhá strana. Honem, Esli. Já bych tam ještě obři nahoře. Já to byl odstřílej. Ale asi to nedám. Co mě to máte? Rozšel tam Karlose a jdeš na svým. Tak Arca spasl. Honem. A teď rozstřelovat ty mrtky na tom bossovi. Jo, jdeme. Střelej všecko, co uvidíš lítat. Dá svítět. A bacha, vítaj z toho mrtky. Já se spadnul na něj, ty vole. Ne. Jo. Tam Carlosa. Na modrou, modrá. Já si pojď modrou. A teď ho domláčíme na tady tu mezifázi, to bude dobrý. Nesmíme to postarat jenom. Jo,
To je Karos, to je Marte, to co ti sebere Golden Gun, vole, tady míč. Doufejme, no. Akorát já nemám náboje do pistole. A ber. Snažím se. To je asi u vás, ne? To je u nás. Ty mlík. Napadla. Tu bejky. Ty vole. Jdu pro SV, jdu pro SV. Vy hrz nemáte, co? Pravá dva, pravá tři. Já mám pravá dva, pravá tři, jenom dál. Pravá dva beru. OK. Jdeme, kurva. A jdeme, jdeme. Ty vole, už je to dobrý. Portuje. Počkejte. Teď nás port ne. Stůjte na místě. Stůjte. Tak, a vyčistit mobky. Vyčistit, nehoňte se tam. Ale mě je tam čistit. Žádný spek zbytečný. Tady máme čas, tady musíme jenom přežít. Píče, to nevítá. Když jsou tam na hoře? Nevím. Kurva, já nemám ten hand cannon. Dobrý. Stačí jeden, no ale... Musí. Tak. Bacha naproti. A připravte si hevíčko, už tam proskaku, připravte si všichni heavy. Máte? Tak, jdem zpátky. A full damage do huby. Golden Gun. Na vzdar, vole. Půlka toho Golden Gunou. Tak. Riven, je, kurva, já doufám, že to stihnu uložit. Co by? Dobrý. Počkejte, jo, ještě dovnitř, až vevně se něčí do srdce, jo, nezapomeňte. Ano. Pome, a honem, než nás sundá ten spray. Pakala damage. Jo. A full heavy do toho. Nás nesundá nic, ty vole. Chtěl by to follow jako na vlhku, ty vole. Jo, to a ještě, to by se nedělal. Marte. Mám. Ano, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 15. Já mám hned toho počítat od 5, jo, tady. Vypřešte se všichni u mě, aby zábrzy stojí. 5, poslední ke mně naberte, 4, 3, 2, 1, 0. Já nevím, že bych šel dál dva. Esvi. Kurva, kde je ten druhej? Jdeme, máš tam už hloupu, jo? A já vezmu ten druhej, co? 5, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 15. Živé. Prava. 4, 3, 2, 1. Už si to vyprští, jo. Beru, jdeme. Mesík.
Vzal jsem tady dva, jo? Vezmu dva tady. Tak neber to zatím žádnej. Mám dva. Víte. Jestli tady je na středu jeden. 10, 9, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 15. Dobrý. Jsem mi teďka dva buffy úplně. Retardovaně. Kdo běhne to, ne? Já se dostanu tady na vršku před to. A ať mají to, volný pát. 3, 2, 1, ode mě. 3. Beru první. A na vchodu beru. Ještě vemu jeden. Vemte, vemte, radši. A já vedem jeden, počkej. Naber si to. Počkej. Co to radí? To je dobrý, jenom zaspoň. Tak, tak jo. To jsou dva lidi, to jsou dobrý. To je asi takový blbý. To dostane vám ta úplně dvojku. To je za tohle nebo jak struhli? My jsme kreténi, my jsme si mohli hastřílit i ten druhej tklíč, ať máme pro seba pokusy. Tak, tam nejdu už. Tam si to. Já si tu černou, ten tyhle tady. Já se taky chci nějaký Black Mamba. Nějakou noc. Pojď. No, no ani piču. Ty krávo, Masterwork vám mrksa.